Vyroste nová Praha, ještě krásnější než dosud. Důstojné hlavní město naší vlasti. V roce 1866 až 68 byl v Praze postaven visutý ocelový most. Na svou dobu byl velmi dobrým technickým dílem, ale v důsledku rychlého vzrůstu Prahy ani po dvou zesíleních nepostačil nárokům městské dopravy rychle se zvyšující. Na jeho místě bylo nutno vybudovat nový most. Dřevěný provizorní most sloužil až do letošního roku. Na jaře roku 1949 bylo započato s realizací projektu nového mostu. Poprvé bylo u nás použito ocelových trubek pro zhotovení zkruží. Tím bylo našemu hospodářství ušetřeno značné množství dřeva. Zásluhou všech pracujících na této stavbě, kteří plně uplatňovali nové metody práce, novou techniku ve stavebnictví, mohl být most odevzdán veřejnosti o dva měsíce dříve, než bylo plánováno. Zatěžkávací zkoušky ukázaly, že naši dělníci a technici pracovali dobře. Slavnostního otevření se zúčastnili především ti, kteří svou prací vytvořili krásné dílo nové Prahy, dělníci a technici. Ministr profesor dr. Emanuel Šlechta a primátor dr. Vacek provedli slavnostní otevření mostu. Otevíráme nový most Jana Švermy, který bude nejvýznamnějším přínosem pražské dopravě. Spolu s přilehlými stavbami je nejen největším dílem pražské pětiletky, ale je také na území Prahy jedním z prvních pomníků velikosti doby, ve které žijeme. Tato bělostná stavba patří už do dějin, které začal pražský lid psát svou úsilovnou budovatelskou a mírovou prací. Praze na Letné stojí dřevěná studentská kolej. Je to doklad malé péče věnované studentům za první republiky. Dnes na pokyn strany a vlády vypracovali architekti projekty 25 nových studentských kolejí. Jedna z nich, šestibloková kolej, se staví v Praze Podolí na Děkance. O prázdninách přišli dělníkům pomáhat také studenti. Jednou z nejlepších je brigáda z matematicko-fyzikální fakulty. Uzavření příměří v Koreji je příležitostí, při které si studenti brigádníci znovu připomněli, že zajišťovat světový mír znamená plnit svěřené úkoly svědomitě. Proto medička Vlasta Gregorová nejen ve studiu, ale i na brigádě je jednou z nejlepších. Četa soudruha Budila dosahuje nejlepšího výkonu. Plní denní normu na 174%. Tak dělníci společně se studenty zajišťují lepší podmínky pro studium nové socialistické inteligence. V Gottwaldově postavili nejvyšší komín ve střední Evropě. Je vysoký 140 metrů. Současně je to náš první komín vybudovaný ze železobetonu. Stavba 100-metrového komínu z cihel trvá zpravidla 1,5 roku. Zaměstnanci Národního podniku Stavosvit a strojíren Národního podniku Svit vyhlásili závazek, že postaví nadzemní část komínu za 100 dní. Vzornou spoluprací techniků a projektantů, dělníků a inženýrů stavba rychle pokračovala. Montáž žebříku ve výši více než 100 metrů vyžaduje jistě značné odvahy a obratnosti. Za 98 dní právě v předvečer 36. výročí Velké říjnové socialistické revoluce
splnili stavbaři závazek, který si dali, a 140 metrů vysoký železobetonový komín, toto jedinečné u nás technické dílo, dokončili. Rozdělově u Kladna dokončují naši stavbaři moderní hornické a hutnické město pro 8 až 9 tisíc lidí. Zvláštností nové kladenské čtvrti je stavba 6 13-poschodových věžových domů. Tyto výškové stavby budou mít byty s nejmodernějším zařízením. Sálavé stropní topení, elektrické a plynové kuchyně, spalovny odpadků, prádelny. Pro případ poruch v dodávce proudu bude mít každý dům vlastní zdroj elektrické energie. Pracovní čety železářů, betonářů a zedníků i nejlepší tesařské čety soudruha Vojtěcha a soudruha Poustevského podepsali 8 dlouhodobých kolektivních závazků k 1. máji a k 10. sjezdu strany. Své závazky plní stále nad 100%. Na poměrně malé ploše poskytne tento typ věžových staveb dalších 468 bytových jednotek pro kladenské horníky.